Stálá konference asociací ve vzdělávání, Klára Laurenčíková. Dobrý den. Dobrý den. Co si myslíte o strategii 2030? Strategie 2030 se mi líbí. Mm-hmm. Myslím si, že to je zajímavý komplexní materiál, který je vyvážený. Mám velkou radost z toho, že obsahuje témata, kterým se dlouhodobě profesně věnuji. Mimo jiné nerovnosti ve vzdělávání a také nová kapitola, která se zabývá duševním zdravím dětí, nějakou podporou rozvoje psychosociálních dovedností dětí, tak aby byly dobře připravené na život a mohly vlastně dobře obstát v náročných situacích, které sebou život přináší. Kdybyste měla zhodnotit, jakým směrem se ubírá strategie zatím, je to správným směrem nebo co by se dalo změnit? Mně se zdá, že strategie postihuje ty důležité oblasti a vlastně důležitá témata, jako je zlepšení přípravy učitelů, jako je revize vlastně rámcových vzdělávacích programů, jako je podpora multidisciplinární spolupráce v podpoře ohrožených dětí, kde škola je častokrát letkdy tím jediným místem, kde je možné nějakou podporu této skupiny dětí zajistit. Líbí se mi, že strategie se také zabývá právě duševním zdravím dětí, well-beingem a rozvojem kompetencí pro aktivní občanský život. Právě well-being se dnes hodně řešil. Co si myslíte, že je well-being v českém školství? A tak well-being je nějaká komponenta, kterou se zabývá i OECD jako důležitým ukazatelem toho, jak se dětem vlastně daří v systémech jednotlivých zemí. A pro mě je well-being o nějakém celkovém zdraví a stabilitě, spokojenosti dětí. Co, kdybyste měla zhodnotit nebo říct, co se změní se strategií 2030? Co přijde nového do českého školství? Tak právě třeba ten důraz na duševní zdraví dětí a učitelů, právě třeba ten důraz na nutnou multidisciplinární mezioborovou spolupráci, posílení vlastně různých forem podpůrných služeb pro školy, aby nebyly na celou řadu složitých situací sami, ale skutečně fungovaly v nějakém ekosystému podpůrných služeb v těch daných územích. Myslím, že se může vlastně zlepšit příprava budoucích učitelů, tak aby opravdu byla zaměřená ještě více na rozvoj kompetencí potřebných pro práci s heterogenním žákovským kolektivem, pro individualizaci, diferenciaci, využívání širšího portfolia moderních výukových metod a také nových způsobů hodnocení, které není postavené na známkách a na srovnávání dětí mezi sebou. Není tolik o tlaku, stresu, ale je více o skutečně spravedlivém mapování pokroku každého dítěte i v závislosti na tom právě z jakého prostředí pochází a s jakými talenty anebo i zátěžemi do toho systému vzdělávání vstupuje. Myslím, že strategie jde dobrým směrem, ale teď bude prostě obrovsky důležité, jak budou vypadat ty akční dokumenty, které vlastně jednoznačně popíší, jaká konkrétní opatření se mají stát, kdo je za ně zodpovědný, musí existovat konkrétní časový plán a také nějaké indikátory měření dopadu, jestli vlastně to, o co se snažíme, bude mít nějaký skutečný dopad do zlepšení vzdělávacích podmínek pro všechny děti. A tady já mám určitou obavu, že tento vlastně management změny, zajištění té systémové změny, je něco, v čem Česká republika dlouhodobě není až tolik úspěšná. Proto celá řada velmi zajímavých strategií a koncepcí v mnoha případech zůstala na papíře, ale v tom skutečném reálném životě se toho třeba pro děti ještě příliš nezměnilo v mnoha oblastech. Takže strategii tleskám. Zdá se mi, že má velmi dobrý základ, dobrý tvar, ale s napětím vlastně budu sledovat vývoj těch implementačních dokumentů a doufám, že bude možné na nich nějak kvalitně participovat, pomáhat ministerstvu s jejich tvorbou a potom hlavně s realizací těch konkrétních změn. Tak snad se to stane skutečností. Já vám děkuji za rozhovor. Já taky děkuji a věřím v to. Mějte se hezky. Vy taky. Díky.